Takže dneska jsem se rozhodla, že budu číst Bibli v češtině. A budu číst Ezekiel a kapitola 2. Ten hlas, který patřil Hospodinu, mi řekl, povstaň, Ezekieli, pomíjí, člověče, chci ti něco oznámit. Když promluvil, vystoupil do mě Hospodinův duch a postavil mě na nohy. Pak jsem slyšel, jak Hospodin řekl, posílám tě, pomíjí, člověče, ke zbořeným izraelským národu, který se proti mně postavil. Oni sami i jejich předci se mi neustále stavějí na odpor. Lidé, ke kterým tě posílám, jsou neústupní a zatvrzeli. Vyříď jim, že to, co uslyší, jim vzkazuji já, panovník Hospodin. Ať už na tvá slova dají nebo ne, protože je to národ rebelů. Alespoň budu jasně vědět, že mezi něj přišel prorok. Nedej se zastrašit jejich slovy. Ezekieli, ani se neboj jich samotných. Nestrácej odvahu. Ačkoliv si budeš připadat jako vřini a bodláči, nebo dokonce jako mezi škorpiony. Přestože ti budou zartě odporovat. Nedej se tím odradit ani vyvést z míry. Musíš jim předat mé poselství. Ať už tě budou poslouchat nebo ne, jelikož jsou zboženci. Proto Ezekieli, dobře poslouchej, co ti říkám. Nesnaž se vzdorovat stejně jako ti zborení Izraelci. Otevři ústa a přijmi, co ti dávám. Když jsem podíval pozorněji, uviděl jsem nataženou ruku, kterou mi podával svítek. Hospodin ho přede mnou rozvinul a já jsem viděl, že svítek je po obou stranách popsaný smutečnými písněmi, nářky bědovaním. To je vše dneska, přátelé. Šalom.